Dobrý večer, milí diváci. Dobrý večer, opět se tady vidíme. To není záznam. Jestli si myslíte, že to je na záznamníku, já jsem tady živě. Dneska opět žijeme tady v tomhle tom studiu. Graciela z Děčína. Celý krásný Děčín. Já jsem hodná kartářka. Já jsem Oláska, jestli víte, co to je, jsem kočová cigánka. Už pro vás míchám karty tady. Já tady míchám. A cigánské karty. Cigánské karty. Jak jsem řekla, zabývám se cigánskýma kartama. To tu a tady ještě nebylo. Karty cigánský, od jak živa budou a zůstanou. Moje cigánské karty. Mám tady cigánské karty. Vy mi položíte otázku a na tu vaši otázku vám vyložím 7. A řeknu vám na vaše otázky. Můžete položit jenom jednu a odpovím vám jenom 3. Ty karty. Ty karty. Přítomnost a budoucnost. Jak říkám, tohle ještě tady nebylo. Jestli chcete vědět moji budoucnost, co jsem dělala. Jsem tady pro vás. Já jsem pro vás. Kdo mi první zavolá? Kdo bude další volající jako první? Haló, slyšíme se? Haló? No, slyšíme, ale... Ano, slyšíme se. Graciela u telefonu, dobrý večer. Haló? Ano, já vás slyším. Ano, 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 mluvíte s Jolandou. Stište si prosím televizi a mluvte se mnou jenom do telefonu. Puste si přátelé tu televizi trošku plně pomalu, nebo slyšíte se dvakrát. Takže, milí diváci, jedeme dál. Linka je volná. Opět jdeme dál. Linka je volná. Ano, Katarína Gabčová. Ano, Kataríno. A chtěla bych vědět. Paní Kataríno, už se nedozvíme, co se chtěla dozvědět. Spadlo to. Jedeme dál, milí diváci, čekám na dalšího volajícího. No, tak a jedeme zase dál. Se omlouvám. To je... Vydala jsem se na špatnou cestu, tak jak paní volala teď. Jak sama řekla, že holduje alkohol. A jste šáhla proti alkoholu, tohle to všechno je pro vás tabu. Mě už tady usychá v krku kvůli vám, takže milí diváci, volejte. Tady je moc horko, tak musíme pít, no. Musím pít. Linka je volná. Linka je volná. Škoda, že jste mi nevypadla. Škoda, že jste mi vlastně vypadla. Nejsem tady kvůli tomu, že jsem tady. Paní je bez peněz a přesto dostala odvahu a vytočila tohle číslo. Jaj, chudák. Neustále budete jenom prostě... Zoufat. Neustále jste hodně truhlila. Máte strach. Máte strach. Máte strach? Bojíte se? Máte strach. A vy chcete znovu žít. Bojíte se mezi lidma. Lidičky, miluju vás a ať vám pán Bůh žehná. Ať ti žehná Bůh. Zaplať pán Bůh. Zaplať pán Bůh.
vy musíte vytočit, vy nic nemusíte dělat, jenom vytočit číslo. Chcete volat, nechcete volat, volejte, nečekejte. A nepoznáte, co to bude? No. U moje dcera, můj syn. To není no, tak to je hodně špatný, vy tady věšíte z karet a vůbec nejde celém. To není měsíc, ale to ne. Helejte se, poslouchejte, slečno. Já tady nejsem od toho. Tady vidíte, přátelé, že takový, bych řekla, to byl u mě nějaký kuberťák, nezralej, parchant. Rebel. Šašek. Každá maminka si dělá starosti o svoje děti. Takže každá chceme vědět, jak na tom budou naše děti. Já mám taky děti. Mám taky děti. Ale nemyslete si, že moje taky děti někdy taky řeknou svůj názor. No, koukám na hodiny, už moc času nemáme, milí diváci. Ještě 2 minuty. Takže každý z nás chceme, aby prostě jsme byli s naším milovaným, naší polovičkou tam, kam pojedeme. Na Moarolku nebo takový. Kdo volá ze Slovenska, tak ať může, má možnost se mnou mluvit. Jsem tady pro vás. I můžou volat i Slováci. I Slováci jsou dobrý lidi. Mám ráda Slováci. Slovenský, ano. Kopičiny. No. Máte nějakou otázku ještě, paní Marie? Už je pryč, Marcelka. Asi to vypadává. Třeba nejde. Chce si to vzít a vidím, že opravdu se snaží hodně, ale vypadává sluchátko. Nevěděla, kudy kam. I do sraček. Bojíte se. Bojíte se mezi lidma. Rozhodujete se propustit svého zaměstnavatele? Nevíte, jak na tom? Práce není. Všecko vám padá na žaludek. Všechno se to bouří. A jako bonus... Bonus. Tam je bonus, bonus. Vidím vás tady, co se týká toho, to je normální. Vážím tak. Jdeme. Náš pořad končí. U skončení.